abyste mohli přijmout, co vám Pán Bůh chce dát na cestu, musíte tu stát čistí, vaše tělo, vaše srdce, všechno, co máte na svém těle i v něm, musí být čisté. Člověk musí být čistý, musí vědět, že se má cítit zavázán a povinován žít s Bohem. Potom je čistý. Nevím toho mnoho, nevím nic víc než to, co už dnes lidé nevědí. Právě proto vidím jako svou povinnost poučit v tomto směru každého člověka. Ke komu patří, co je za stvoření a jak může přijímat tvořivou sílu, aby se stal i pánem svého těla. Bůh je život. Láska je Bůh. Usiluj o život Boha, Boha v nás. Nehraj si se životem, ale v životě. Život není hra, hra je v životě. Žij s pořádaným životem, to znamená řiď se pravidly života. Správná hra života má svá pravidla. Dobrá hra začíná dobrou myšlenkou. Oproti tomu špatná hra začíná zlou myšlenkou. Pozemský život může být označen jako škola hry. Abys mohl dobře hrát, musíš ovládat pravidla hry. Ve hře spočívá to dobré, to boží. Dokud hraješ podle pravidel, je to skutečná hra. Vneseš-li však do toho, byť jen jednu zlou myšlenku, přestává to být hra. Už při jediné zlé myšlence hra končí. Svými myšlenkami si vytváříš život, který žiješ. Člověk se posiluje nebo ničí sám svým vlastním přičiněním. Ve zbrojnici myšlení kuje zbraně, kterými si sám připravuje svůj vlastní zánik. Stejným způsobem tvoří nástroje, kterými si může vybudovat nebeské obydlí radosti, síly a míru. S pomocí Boží se to zdaří. Mějte se na pozoru před každou zlou myšlenkou, odmítněte ji a řekněte si pro sebe. Nechci mít s touto zlou myšlenkou nic společného. Chci teď nějakou dobrou myšlenku. Potom odveďte sami svou pozornost. Podívejte se ven z okna. Dívejte se tam, kde se ukazuje dobro. Skutečně to boží. Řekli byste, že se díváte jen tak do přírody. Když budete přírodu bedlivě pozorovat, pocítíte a brzy zjistíte, že vás tyto zlé myšlenky opustili. Již tímto pohledem jste navázali spojení s Bohem. Nenech se přemoci zlem, ale překonej zlo dobrem. Mou vůbec hlavní starostí je starat se a pečovat o duši, která je v člověku a v každé bytosti tím božským, aby se duše osvobodila.
aby již nebyla zatížena tím mnohým zlem a aby se sama opět otevřela a aby člověk i každá živá bytost mohli přijímat to pravé boží vysílání. Člověk se musí očistit od všeho špatného. Odehnat to od sebe, musí udělat všechno proto, aby byl dobrým člověkem. Nezlobte se, když vám lidé způsobí nějakou škodu. Hlavní je, že zůstanete naživu, že zůstanete zdraví. Jinak všechno ostatní můžete ztratit. Bylo to vidět za poslední války, kdy lidé ztratili veškeré své mění a přesto se ještě dnes mohou radovat ze života. Vždycky musí dojít k tomu, aby člověk skutečně dokázal rozlišit dobré od špatného. A kdyby bylo všechno hned, kdyby šlo všechno stále hladce, to by nebylo dobré. A je správné, že existují lidé, kteří nejsou dobrý, vždyť jinak by ti dobří ty zlé ani nespozorovali. Ne, tak to prostě musí být. Pomocná ruka dosáhne všude. Znovu zdůrazňuji, že Bůh zde nestanovil žádné hranice. Aby člověk dosáhl toho pravého božího, musí být na to duševně připraven. Nemůžete nic přijmout, když vám chci něco vložit do dlaně a vy ji máte plnou. A to, co v ní máte, pokud je špatné, když to neodložíte, nemohu vám dát to dobré. Spadne to na zem a vy nic nedostanete. Také není nic platné, když vám chci předat tento dárek, pro který jste si přišli, zdraví, a vy to staré, špatné, tu nemoc neodložíte. Měli byste se očistit, měli byste se stát dobrými. Když člověk myslí na své utrpení, když člověk myslí na své bolesti, nemohu je odebrat. K čemu to vůbec je, když má člověk v hlavě jenom to zlé a špatné? Neboť z této centrály se to projevuje v celém těle. Tato hniloba se odtud rozšiřuje dál. Když si ji člověk tak pevně drží, když si hlavu plně zatěžuje špatnými věcmi. Jakákoliv disharmonie v zevnějšku člověka dokazuje, že je tu přítomna duchovní disharmonie. Jaké nitro, takový zevnějšek. Jediní nepřátelé člověka sídlí v něm samotném. Z celého srdce vás prosím, pozorujte své tělo a položte si otázku, co se v něm děje. Nemyslíte přitom na své utrpení. Máte právo přesvědčit se o tom, jak na vás skrze mě nechá Pán Bůh působit svou sílu. Tím vám všem chce navrátit zdraví. Pocítíte, že se toho na vašem těle i v něm mnoho projeví. Pozorujte jenom své tělo a stanete se to, co se má stát.
Každý člověk by měl vědět, jakou má pro něj jeho tělo hodnotu. Zvláště, když má toto své tělo používat nejen k tomu, aby jen přežíval, nýbrž je také jeho povinností a úkolem starat se o své bližní. A právě k tomu své tělo potřebuje. Chci každého člověka znovu přivést k víře, neboť každý člověk je bytostí přírody. Každý člověk je dítětem Božím. My lidé máme jen jednoho Otce a to je náš Pán Bůh. A protože mnoho lidí odpadlo od víry, tak je chci znovu k víře přivést. Je mou největší snahou, abych znovu přivedl na tuto cestu lidi, kteří od pravé víry, od Boží víry, odpadli. Kdo je pevný a vytrvalý, kdo si v sobě dokáže uchovat pravou Boží víru, ten vítězí. Co přichází z Boží strany, to je přirozené. Všechno, co pro nás lidi Pán Bůh tady na této zemi vytvořil, patří k sobě. Oprávnění k životu má každý. Já bych se toho neodvážil a ani byste nikdy od nikoho neslyšeli, že bych kdy ublížil nějakému zvířeti. Co člověk ví, co je v něm za duši? Dali jste tomu zvířeti život? Ne. Proto ani nemáme právo mu život brát. Rostliny a zvířata do sebe přijímají přirozené Boží síly, pokud je člověk od přírody neodtrhne. Je tomu vždy tak, že lidé, kteří nejsou schopni tomu všemu porozumět, protože se příliš vzdáleli od Boží víry, nevynechají žádnou příležitost, jak odvádět od víry ostatní lidi. Vyzařování skeptického okolí může způsobit recidivu. Člověk se tomu svou vůlí může postavit. Nenechte se vyvést z míry falešnými našeptávači. Nenechte se jimi ovlivňovat. Protože se člověk stal poslušným lidí, není už schopen vyslyšet to, co mu chce říci Bůh. A proto také už není pod Božím vedením. Tady ztratil ochranu, tady se stal bezprávným. Tam vás chci dovést, přátelé, abyste naslouchali Bohu, abyste se vzdali své lehkověrnosti, abyste nevěřili každému hokusu pokusu a neupadli do pokušení, neboť to vám vždycky bude ke škodě. Tak máte i vy povinnost přesvědčit se sami nejprve o tom, co jste, kdo jste, a i nadále se přesvědčovat o tom, co Bůh vytvořil pro vás, pro nás všechny,
pro každou bytost na této své zemi. To je naše povinnost. Nejsem žádný řečník, jsem jen pravdomluvný. Říkám jenom to, co je pravda. Co jsem už dlouho vlastně vždy poznával jako pravdu, neboť pravda, o které se má člověk sám přesvědčit, není pouze mimo člověka, nýbrž také v něm samém. A proto to nemohu říkat dostatečně jasně a hlasitě a dostatečně často, dokud to do toho či onoho člověka nepronikne, aby všechno to, co shledává jako dobré, do sebe nadále přijímal, aby sám sobě neustále věnoval pozornost a aby neustále pro své tělo přijímal to, co pro něj Bůh skutečně určil. Neboť to všechno je možné, to je pravda. Tak nás Bůh stvořil a k tomu nás také stvořil. K tomu nám tady daroval náš pozemský život. Tak když si každý bude vědom svého zdejšího bytí, svého pozemského života, potom bude vědět, jak se má starat o své tělo. Stejně jako malé dítě, to novorozené ví, že svému tělu má dát potravu. Bůh už dal každému člověku takové předurčení. Miluj sebe sama, potom svého bližního. Není života bez lásky. Člověk má povinnost být druhému oporou. Nebo když potká člověka, který padá k zemi, aby ihned byl při ruce a pomohl mu vstát. Moje zásada je tato. Člověk by měl poznat, že my lidé máme povinnost si navzájem pomáhat. Milujte své bližní, říkám neustále, víc než sami sebe. Mně je bližní vždy milejší, na sebe zapomínám. Nemyslím na svůj život, myslím na život svých bližních. Věděl jsem, proč jsem musel přijít, proč to bylo nutné. Dělám to pro vás. Přišlo za mnou už mnoho lidí, ale nejenom teď, ne, už od chvíle, co jsem přišel na tuto zem. Neděkovali za uzdravení, ne za to, že se uzdravili, ne? Vyslovovali svůj dík, svůj srdeční dík za to, že znovu nalezli boží víru, boží cestu. Za to děkovali. To je důvod mého bytí na této zemi. Abych vedl lidi zpět na pravou boží cestu. Navrátím vám ten starý, ten vlastní lidský instinkt. Potom budeme mít všechno, potom budeme mít zde na této zemi mír, bez ohledu na náboženství, bez ohledu na národnost. To je to boží požehnání. Měli byste je stále přijímat a to dobré by mělo být dále rozmnožováno. Co nevidíte, to můžete cítit, proto také jste dostali více smyslů do svého těla, ale musíte je znát, musíte je používat.
Pán Bůh je a zůstává pro nás lidi neviditelným, ale přesto ho můžeme pociťovat. Každý to cítí na svém vlastním těle podle toho, jakou má v sobě víru, a pocítí, že Boží pomoc může být ta jediná, největší a nejlepší. Kdo chce jít touto cestou, musí konat dobro. Musí být dobrý, dobrý ke svým bližním, ne slovy, nýbrž skutky. Kdo skutečně v sobě má pravou Boží víru a také podle ní žije, ten nesmí tuto víru uskutečňovat jenom slovy, nýbrž skutky. Není to pěkné, že slepý může zase vidět, že ochrnutý může chodit, že jim je odebrána bolest? Nemohu to dokázat slovy, ale skutkem. Když jsem jednou v noci seděl s novináři, řekl jsem: neptejte se mě, prosím, už tak vám dávám tolik materiálu. Ve dne v noci bdím, trvale jsem na cestách. A oni řekli: pane Gröningu, lépe jste nám to nemohl podat, než že jste nechal mluvit své skutky. Všichni by měli pomáhat i ti od tisku, a to tím, že budou psát pravdu. Ať se člověk podívá, kam chce, na jedné straně slyší dobro a na druhé straně slyší to špatné. A sice doposud tomu bylo vždy tak, že původcem byl tisk. Nechci se na vás proto zlobit, nechci nic špatného. Chci jenom dobro. Chci s tiskem spolupracovat v nejlepší shodě, protože vím, že tisk tomu může prospět. Člověk by se měl zbavit všech nepřirozených věcí a měl by se úplně oddat tomu přírodnímu, tomu, k čemu patří. Vždyť já chci člověka přivést zpět na přírodní cestu. Chci mu připomenout, aby se zase naučil vnímat pochody ve svém těle a vlivy svého okolí, aby toho využil ve svůj prospěch. Musíte svému tělu věnovat pozornost. Nesmíte se už spojovat se zlem. Především se od něj musíte odpoutat, což uděláte už tím, že řeknete: tady mám komůrku, tady zůstanu, tady mě nikdo neruší. A tady dostanete všechno a tady také přijmete sílu. Takže se tím porucha z vašeho těla odstraní. Když to nestačí jednou, dvakrát, přesně řečeno, musíte to udělat neustále znovu a znovu. Musíte to dělat denně. Ale to je pro většinu z vás až příliš mnoho. Nemáte čas. Tu je obchod, tu je práce, tu je Hanička, Tetička. Kdo nemá čas sám na sebe, to není člověk věřící v Boha. Ten se skutečně od Boha odloučil. Na sebe, na své tělo přece musíte mít čas. Léčivá vlna prochází éterem, stěnou, horou i zemí, stejně jako rádiová vlna. Ta je však umělá. Ta první je přírodní. Proto je možné, abyste tu léčivou vlnu přijali i doma, nebo kdekoliv se nacházíte, pokud si na to uděláte čas.
Vysílač běžně vysílá na dálku a proto není nutné, aby vysílač chodil k přijímači nebo naopak. Každý může zůstat tam, kde je. Stačí, když se na vysílač Boží naladí. A protože si to člověk už neuvědomuje, musíme nejdříve provádět příjem síly společně. Mohu mezi tím klidně z Německa odcestovat, mohu být kdekoliv v cizině. Pošlu vám tu léčivou vlnu, ať se nacházíte kdekoliv. Musíte se jenom zapnout. Nejdříve přijde teplo i u vás, potom přijde proud a upraví to ostatní. Vždycky je lepší, když člověk vysloví všechno, co pociťuje. Musí to ze sebe vydat. Jakmile to vysloví, zmizí to. Když si snad někdo myslí, že tu hned na místě obdrží plné uzdravení, potom je na omylu, protože plné uzdravení potřebuje také regulírn. To závisí na závislosti, na závažnosti nemoci, na mnohostrannosti nemoci. Všechno chce svůj čas. Čas vyžaduje i proměna toho ve vašem těle, co jste po celá léta považovali za nemoc. Lidé si myslí, že to musí zmizet hned. To je právě to podstatné. Bolest musí být odstraněna, aby mohlo být dokončeno uzdravení. Orgány se musí prokrvit, aby znovu dostali sílu, aby byly zase zdravé. Kde všude byl nepořádek, tam si musí zdraví probojovat cestu. A tak dlouho na tom pracovat, až je nemocný orgán zase v pořádku. Ničeho se nebojte, nechte to přes sebe přejít. To je to právě dobré, to Boží. Z regulačních bolestí byste neměli mít strach. Naopak, radujte se z toho, když přichází nový život. Všechno se zase rovná a to někdy vyvolává bolest. Kdo však má Pána Boha pevně ve svém srdci a žije s ním, nikdy znovu neonemocní. Narušen může být člověk jen tehdy, když regulírn nepřekoná a nechá se ošálit těmito ďábelskými lidmi. To znamená, těmto lidem propadne a tím jim daruje víru a mně projeví největší nedůvěru. Nemusíte věřit malému Gröningovi, ale musíte mi projevit důvěru a Pánu Bohu děkovat za jeho velký čin, za jeho velkou moc, za jeho nádheru. Zde je nutno zdůraznit jenom to, že mi máte projevovat důvěru a mít tu největší a nejpevnější víru v našeho Pána Boha. Nejen minuty nebo hodiny, měsíce a roky, ale vůbec po celý svůj život. To je základní podmínka. To nejúžasnější, nejkrásnější a největší, co je možno člověku věnovat, ta největší posila je důvěra, je víra. Žádné pozemské vlastnictví nestojí výše. To nejvyšší je, když člověk dá někomu ze svých bližních slib a když pak věří, že ten tuto sebedůvěru a víru důvěru v bližní také uskuteční. Záměr se může úspěšně naplnit jen tehdy, věří-li člověk v úspěch. Bůh pomůže, když člověk věří,
když má dobrou boží vůli, v níž je mu určeno žít, a tak nestrácí víru v Boha. A Bůh mu pomůže, jenom ať věří. Nejenom dnes a zítra, ne, celý život byste měli posilovat víru v našeho Pána Boha a žít s ním. Přijímat pochybnosti znamená pochybovat o dobru. Máte-li k dobru odpor, tak ho odmítáte a nemůžete ho nikdy přijmout. A nikdy ani nepocítíte dobro v sobě a už vůbec ne kolem sebe. Nýbrž teď teprve vás zlo zachvátí a oslabí vás. Tím, že si člověk sám sobě dává slib, tak dává slib Bohu. Za tímto slibem pak musí po dobu svého života stát. Avšak už při těch nejmenších pochybách musí začít znovu od začátku. Sloužit Bohu znamená pomáhat. Každá pomoc vede člověka ke spáse. Jdu svou cestou, nescházím z ní. Jsem povinen a cítím se být povinen pomáhat lidem a lidi uzdravovat. A to se děje jen ve jménu Boha. Stojím před vámi jako docela malý boží nástroj, nebo jako zcela malý nepatrný transformátor na zemi, který vám zprostředkovává, co potřebujete k tomu, abyste se uzdravili. Kdo sám sebe vzdá, tomu nemůže Bůh pomoci a tomu nemohu pomoci už ani já. Jsou také lidé, kteří pláčou a lamentují. Pak je to nemožné. Bůh vám dává své požehnání. Za to budu prosit, za to se budu modlit. Proto budu dělat to, co tady je nejen mou povinností, nýbrž smyslem mého pozemského života, mého zdejšího bytí. Neboť já jsem si vědom svého zdejšího bytí, svého pozemského života, o které mnoho lidí, většina lidí, neví nic. Kdo chce poznat druhé, musí nejdříve poznat sám sebe. Kdo není schopen poznat sám sebe, ten nebude nikdy schopen poznat Boha. Jeden dosáhne zralosti dříve, druhý později. Nezralé ovoce se jíst nemůže. Jablko musí nejprve dosáhnout zralosti, než je budete jíst. A pokud je zralé, pak také zůstanete zdraví. Nezralé ovoce se nejí. Nedokončený oblek také ještě nemůžeme nosit. Tak je tomu i u lidí. Jeden dosáhne zralosti dříve, druhý později. Jednomu je to jasné hned, jiní k tomu docházejí postupně. Čas, to je Bůh sám. Měli bychom jej využívat. Měli bychom jej využívat prospěšně. Potom budeme moci žít na této boží zemi takovým životem, jaký byl pro nás, Bohem, určen.